čekal bych vás u nového videa, dneska tu jsem s Dextroxem. Hlavně ty rubíky. Doufám, že se vám minulé video líbilo, jako už jsem zase v lávě. No a dejte odběr, a jenom takhle bych chtěl vše poprosit, dejte odběr a můžeme se vrhnout na to. Hrajeme tež tak zombíky, hraje se to tak, že tady jsou různý to. Kola, jako první jsou normální zombíci, potom jsou, myslím si, že pigmeni, nebo ozbrojení zombíci, potom jsou zombíci asi s mečem a ještě pigmeni a takhle. A to je zrovna normální. Ale to je zrovna to, tady jsou jiný mod, tady je to zase jinak, jo? Tady jsou prostě zase jiný zombíci. Jinak pokud to byla rychlá, tak můžeme potom na bedlo, pokud to spají. Ve dvorci ne, to už mám na tomhle kanále asi 4x za sebou. No ale tam máte třeba jiné bohaty, že jo, tak můžu třeba dát, já nevím. Tak jo, třeba příští týden v pátek bych si je dal, ale prosím, jestli chci od nich trošičku odpočinout s točením. My jsou na točení strašně náročný. Jo, ok, dobře. Já jsem to minule se to stříhal, teď už asi půl hodiny jsem to stříhal. Nic tak jo. Jde 30, jde bodo na 30 sekund. Už jsou i slimeové. No ale my jsme vybrali mod, který pozor, mod, který ještě vůbec neznáme. Já to znám, já jsem to párkrát už hrál, ale myslím, že to je ten mod dost těžký. Je to fakt dost těžké, tady se nedostane moc daleko, jenom upozorňuji, tady to je hodně těžký. To znamená, že my jsme fakt jako byli dobrý, což na tom jako pochybuji. Protože tady to je hodně těžký. A moc já se to snažím vypnout stream. A já nevím, že to je do prdele. Ne, ale já se to snažím vypnout stream a dovolně jenom to zvíkám. Mezi tím, že to chci vypnout. Já tady je místno. Přiče rodinko. Pomoc! Ale Miki. Mám pořád. Hej Miki, tady je místo za 100 000. To prostě ve malých zombíkách není, ne? Strašně malo prostě. Tak kde na to vezmeš na 100 000? Hezky, myslím si, že ho mám vypnutý, ano. Takže, kdyby to mělo jít líp, doufám, že jdu slyšet, protože se to už moc neseká všechno. Jo, tady jsou ty tajemné místnosti. Pojďme to, kluci. Hej, kup si armor, tam nahoře máš armor. Tak jo. Já potřebuji si na něho počkat, nebo on je za čtyři. Já za tři, to je easy. Ale kus iron man, iron leggings a boty. Tak jo. A tady za tisíc kupuje tady balkony. To si budu muset koupit, to je docela důležitý. A dungeon. A tady, my tady ten mod, když tak hrajem poprvý, takže... Jestli se bojíte, že to už známe a máme to nachození, tak jsme hráli mimozemštěný mod, asi bych tomu říkal, a potom ten normální mod. Tak to mělo být asi, a tak to hrajeme poprvé, tam jsou tři mody, ano, že... A co se změnilo všechno, já jdu pryč, pomoc, jsem mrtvý. Já jdu za tebou, určitě kde je menší, jo, to je jenom. Můžeš mě prosím tě oživit? Jo, samozřejmě. Já si koupit ten armor za 750 nebo za 700, jo, za 700, nice. Takže, já bych dal, jo, tato, já si asi na to musím šetřit úplně. O, čarodějnice, pozor. Ok, čarodějnice, nice, mrtvá. Tady další čarodějnice. Nice. Cipni, nice, dead. A na mém druhém monitoru všechno běží zatím krásně, ale předtím se mi to hodně sekalo. Tam se všem má. Ty moje tady. Jsem teďka přišla. Mám poison, výborně. Instakill.
To ne, já to vezmu. No tak málo. O, ježiši. Já budu teď se bojovat. To. A pozor, my nejsme vůbec rozehrátý, když tak. Vůbec, prostě vůbec. Vůbec. Hrali jsme jednu hru a ta se nám moc nepovedla. Na to, že jsme včera dali těch alienek. Nějak se mi sekla Bifina a měl jsem kreativ a ničil jsem si tam bloky hezky. To bylo včera tak strašně super, že my jsme byli vůbec rozehrátý a včera, ne, dneska. Jsme hráli ten mimozemský mod, včera jsme to taky hráli. Tam jsme byli hodně dobrý, až do vlny 35 nebo 6, teďka nevím. A dneska to dravo musím tam, když jsme hráli poprvý. Ne, jsem mrtvej, po mně je po mně spoustu výček. A poison, a hodně. Ne, ne, já umřu, já umřu. Já umřu, no jsem mrtvej. Já jsem se tebou. Píči, ty jsi karty, já? Bug. Počkat, lag se tu stal. Já jsem zemřel. Jsem když tak venku. Nikdo se už nesnaží to zachránit. Reven, kademe ho zachránit. To mě se úplně přesunou ruce z toho. Úplně ty nohy nevydrží na místě. Prostě nevydrží. Já mám už 1000 goldů. Tak, no, ok, teda. Bude, tady. Yes, let's go. Ne, už na to nemůžu. Pomoc. Už si to rozdýchávám. Hele, dokolik to chceš dát, já bych to dala aspoň do těch 40. Ale to je moc, takže 20 aspoň. 20? Mm, to dokonce dám. Vezmu. 10 sekund. Jako lidi, napište do komentáře, pokud si myslíte, že to dáme do vlny 20. Nebo do roundu 20. Pokud jo, tak všichni, co se diví na tato video, musí dát like. Povinně prostě, testy jsou taky povinně, teď bude povinně. A pokud to nedáme do dovolené 20, nebo do roku 20, tak ty, tak budu si dávat. Povinné, já tě vidím, jo, já tě vidím. Vidím tě. Ježiši, Sniperka. Počkat, moment, potřebuju pomoc, mám tu problém. Já jdu za tobou. Počka. Víš? Hezky, nice, easy. Tady, jo jsem. Ok, víčka. To je zatím špatný. Teda si nějak hodně všeho jim moc, ale počet. Ten jakoby má stej to. Máme jenom tisícovku, jo. Už máš tisícovku? Vidím tě tam, je to 800, 80, 90. Pomoc! Kdo to bylo? Creeps? Kdo jiný mě už... Tak. A jestli už jenom dělají. Už žijou jenom jeden zombík, že? Tady ten. Nice.
Jedenáctka, hele, easy úplně zatím. A pozor, ke konci tu může být třeba už 60 zombíků. 60. Nebo zombíků, prostě mobů spíš bych, ano. Tady jsou nějaký vidr... To jsou vidrské, ale to ně... Nebo... Vidr zombíci! Podívej, máme volnu... Jsem mrtvý. Máme v tom prvním patře nahoře. Teďka nahoře, prostě v tom posledním. Teďka mám volnu 11, mám takovou 11. Pomoc? Zachraňte mě, prosím, někdo. Prostě úplně nahoře. Ty jsi mrtvej. No, tak jsme mrtví, no. Dobrý, super. Jsme dead. You died. Zemřel jsem. Jo, to jenom na jednom. Game over. Tak jdeme, hele, tak můžeme ještě, abych dělal hned. Takže doufám, že se vám video líbilo, dejte like odběr ze zvon, nebo like vlastně. My jsme do 40 vlastně nedali, tak doufám, že se vám to video líbilo, dejte odběr se zvonečkem, like, bohužel nemusíte zaš tak dávat, jako, sice by mě to potěšilo, protože pro další díl z Minecraftu by musí být aspoň u videa 30 likeů, takže like byste mohli dát, ale ne zaš tak povinně, protože ne, jsme to nedali do těch 40. A ahoj!